do prdele. Again? Seriously? Ty seš teda frajer. Should I stay or should I go? Tam ty seš pípa, vole. Soste. Ever since I woke up this morning, I wanted to be a pilot. To je opravdu vražda tohle, jo. To je síla, to je fakt síla. Já to nebudu dělat. To přijde primitivní. Jsem nějaký poloop? Nope. No, jdi do prdele, vole. Česká pošta, čo máš tu malé parkoviště, že?